Tak, dobrý den, dámy a pánové, při prvním, tady to bude gameplay ze hry Army Rage a bude to tady komentovat ještě Dilexus. No, jakože komentáře, ne, no, chápeš. A já jsem Tomino pro upozornění. Jo, a tady na té hře se jmenuju Trollking 78 a jsem nejlepší z našeho týmu. Zázrak. Já musím uznat, že nejsem zase taková skilla, ale tady s tou útečnou puškou mi to dost jde. A když tak napište do komentářů, co to je, já zase takovej moc nejlepší zastánce těch zbraní nejsem, já se nejvíc vyznám v samopalech. On mě zabil granátem! Tak tohle už je moc. To je mi novinka. To je ti novinka, no. A tohle není možný. Ještě nikdo mě nezabil granátem a taky to už nechci. Tak tohle bylo trochu blbý, vlítnout na jejich území. To nebyl dobrý nápad. A právě teď hrajem mapu, která nevím, jak se jmenuje, a šíleně se mi to začalo lagat. No, taky vím. Oh, fuck. To nejsou dobrý lagy, ale jo, už to přestalo. A zase to začalo. No nic, nějak to budu muset přežít. Doufám, že to na videu nebude, ale bude to, jak se znám. Když jsou lagy natočený, tak budou lagy i normálně. Oh, ale to jsou fakt nehezký lagy. Jsem myslel, že za tou zdí někdo je, ale on tam někdo nebyl. Ty víš, že jsi měl vidět lagy, když jsem byl v mob areně v Minecraftu a zabil jsem zombie. No a lidi, a když jste tady tak trochu nebyli, tak jsem to docela i skillil. I když jsem nenatáčel, tak jsem to i skillil docela, ale teď mi to vůbec najednou nejde, to je asi tím, že natáčím. Hele lidi, napište do komentářů, jestli se vám to taky stává, že prostě když, nevím jak to mám říct, třeba kdybyste natáčeli, tak že prostě vy nenatáčíte, jde vám to úplně skvěle a vy natáčíte a najednou vám to vůbec nejde, tak napište do komentů. A nebo prostě já budu moc rád za každý odběr, like. Prostě já budu strašlivě rád za všechno, prostě budu strašlivě rád, protože I za to, že ti nedají like. No, i za to budu rád, aspoň zjistím, kolik lidí se na to koukalo, ale nejradši by jsem dostal ten like a odběr, samozřejmě, že to je prostě můj zatím základní sen je aspoň dosáhnout těch 10 odběratelů pro začátek. Jo, ale že se lidi divíte, proč tak nemluvím, i když jsem komentátor, vlastně jsem měl D1, tak se nedívejte. U mě je to už prostě normální činnost. No, normálně toho namluvím na badě a někdy se mi třeba ani mluvit už nechce. Ano, a já vám brzo ukážu všechny klasy, teďkon zrovna hraju za snipera, ale jsem si na snipera a na assaulta jsem si dal tady tu pušku. Protože s nimi to dost jde. No, takže ukážeme si assaulta hned, jak mě zabijou. Ale ty sráči, jeden německá, nelez. Jo, a pro zajímavost hrajeme Američani proti Němcům, teď jsem právě Američan. A mě zabijou, protože... No a teď si... No jo, no. A teď si ukážeme assaulta, vlastně má úplně samé vybavení jako... No sniper. Protože vlastně jak jsem už říkal, už jsem mu taky nasadil tu pušku. No. Tak prostě assault úplně to samý pro začátek, protože mám tady tu pušku. Takže až umřu, tak vám ukážu support. To je... Teďkon přesně nevím, prostě napište do komentářů, pokud ty zbraně říkám špatně, že jo. Já přece jenom to Army Rage hraju jenom 2 dny a teďkon si ukážeme supporta.
Teďkon přesně nevím, ale myslím si, že tady to je protitankový kulomet, teď si přesně nevím rady. Teďkon prostě přesně nevím, ale myslím, že je to, vidíte, samé vybavení, jenom ten kulomet. Jasně, a tady vidíte úplnýho Kinga, který to umí úplně líp než já s protitankovým. Tedy aspoň myslím, že je to protitankový. Prostě si myslím, že je to protitankový. A mlej taky chvilku ty. A co mám mlejt? Nevím, něco. Kávu? No, já dal headshot. Kávu? Já nevím, prostě něco mluv. No ale tohle zas ne. No tak jo, tak co třeba... No. Ty vole, Máme říct o Minecraftu. no třeba. Hráli se někdy Minecraft, jestli jo, tak... Máme říct a vydali své jméno? Ne, ale tak počkejte, no tak teď dám engineera, prostě pokud znáte Team Fortress, tak tady to je úplně jiný engine, tady má bazuku, pistolku, šperhák tomu říkám a granát, jako obvykle. Házíme a bazuka, bum. Dali jsme kill bazukou. A dáme další bum a... Jsi našel tu brokovnici. Jo, ty jsi to viděl? Ne, ale ty jsi mi to říkal. Jo, to bylo úplně skvělý video. To video jsi mi ještě neposlal. Fakt ne? Jo, ještě jsi mi to neposlal. No tak o tom ani nevím. No nic, tak dal jsem další kill bazukou, pak jsem... Ty vole, co to tady leželo? Tak toto hned beru. Můj samopal, ten chci, jakmile ho budu moc koupit, ten ho chci. No a prostě to jsou všechny krásy, ještě vám chvilku ukážu engine a pak to ukončím. A pokud byste chtěli vidět let's play z tady toho videa, tak mi napište do komentů, anebo dejte like. Odběr, prostě všechno se mi bude hodit pro ten začátek, ale pokud dáte like, tak... I palec dolů. No a prostě, jestli bude aspoň takových 10 lajků, tak budu natáčet let's play. A nebo aspoň prostě 10 komentářů. Nebudou to lajky, ale 10 komentářů. Jo, ty si napíše a. Ale musí to být nějaký taky srozumitelnější komentář, než říkal tady Delexus. Ne, že budete psát blbosti jako tady Delexus teďkon mlel. No nic, tak pro dnešní gameplay by to mohlo stačit. Já jsem byl Tomino, komentátoroval to Delexus, což to ani nekomentátoroval, ale já to prostě ukončím. Tady vás... No a prostě... Čau.